Znáte ten pocit, když prostě si stáhnete úplně náhodnou hru, kterou vám někdo doporučí? Vy tomu moc nedáváte, ale ve finále mu dáte zapravdu s tím, že asi měl pravdu a ta hra není úplně špatná. To je případ hry, o které se dneska budeme bavit. Dneska se nebudeme bavit ani o MMORPG, ani o RPGčku, ani o survival hře. Dneska se budeme bavit o něčem, co se u mě na kanále viděli jenom jednou. A tak strašně jste mě za to vyhejtili, že jsem trošku chviličku uvažoval nad tím, jestli se do toho vůbec pustit. Ale dost mě překvapilo. Let's go! Uuu, zlatá legendárka! Ale, rozradím vám něco z mého herního pozadí, než se začneme bavit o té samotné hře. A to sice věc, že já jsem milovník karetních her. TCG her, jako trading, card, gaming a td. Jo, prostě kartičky. Kamo, miluju Pokémony, miluju Magic the Gathering, miluju Wastelandy, miloval jsem Legends of Runeterra, mám rád prostě Hearthstone, všechny tady tyhle sběratelské karetní hry. Nicméně, dneska se budeme bavit o hře, která se jmenuje Marvel Snap. Já nejsem fanoušek Marvelu, nikdy jsem nebyl, ty komiksy jdou úplně mimo mě, ale ta karetní hra není úplně špatná. Je to free to play, stáhnete to ze Steamu, má to jenom pár giga. Pokud se nemýlím, dá se to hrát i na mobilech, což určitě oceníte, pokud jste záchodoví hráči, jako třeba já někdy. Takže pojďme se na to vrhnout, pojďme si ukázat, o čem tato hra je. Tak, tady tohle je základní obrazovka samotné hry. Je tady toho docela hodně, pojďme si to vysvětlit tak nějak po pořadě, protože i pro mě je to trošku fresh, takže vám to povím svýma vlastníma slovama, tak jak se na to zvykli u mě. Takže nečekejte jako žádné tady jako velké okřídlené výrazy, toto budou prostě suché data. To nejsuší, jak kdyby se s kamo díval na suchou stěnu, přesně tak to bude. Marvel Snap je sběratelská karetní hra, to znamená, máš tady nějakou kolekci kartiček. Pokud máte rádi Marvel, tak tady tyhle si postavy a tady tyhle si různé kartičky vám budou velice blízké. Jako například Hulk. Když se podíváme tady na tuhle kartičku, tak máme tady dvě věci. Máme tady její prakticky mana kost a její sílu. Následně máme efekty kartičky, které provádí v momentě, co ji položíme na stůl. Tady ta kartička je jenom mega silná, ale nedělá žádné zvláštní schopnosti. Když se ale podíváme například na Meduzu, tak tady má speciální schopnost, že potom co se odhalí, tak pokud je tady ta karta umístěna do prostřední lokace, dostane o 3 více síly. Síla je tady velmi klíčový faktor, protože podobně jako například v Gwentu, zde rozhoduje nikoliv životy protivníka nebo něco takového, ale rozhoduje síla vašeho boardu, vaše prezence na tom boardu, board presence. Já nevím, jak moc se orientujete jakoby v terminologii karetních her, ale kdo má silnější board presence a lepší synergie, ten vyhrává. Jak to funguje, si následně ukážeme v nějakém testovacím betu. Co mě nejvíc dostává tady na celém tom sběratelském systému je to, že je velmi originálně zpracovaný a jako celkově získávání těch karet je fakt bomba. To je nápad, který vymyslel někdo, kdo už má s kartičkama nějakou zkušenost, především s těma digitálníma. A budete se divit, tady na tenhle hře pracoval jeden z hlavních vývojářů, který vyvíjel i Hearthstone na jeho počátku. To znamená, že určité podobné věci, jako vidíte u Hearthstoneu, uvidíte i tady. Nicméně ve velmi zjednodušeném formátu, který ale nepřichází o svoji složitost, což se mi u karetní her líbí. Pojďme si teda ještě vysvětlit, jak získáváme další kartičky. Tady mám, dejme tomu, kartu Gamora. My každou tu kartičku můžeme upgradeovat. Za to, že budete hrát, budete dostávat boostry pro každou kartičku zvlášť nebo univerzální, pokud si je koupíte. A potom kredity. Kredity dostáváte například za daily mise, nebo si je taktéž můžete koupit. To si všechno ukážeme. Čím vyšší raritu kartička má, tím lépe vypadá. Její síla se nemění. To je důležité podotknout. Titansa hra o sobě velmi hlasitě prohlašuje, že není pay to win. A na první pohled se to opravdu tak zdá a myslím si, že to tak i je. Když upgradeujeme tu kartičku, dostaneme na ní efekt, máme 3D, takže bude vypadat i lépe ve hře. Už je ta kartička rare, my tady klikneme na nice, protože ta kartička je nice. A my za to dostaneme upgrade body. A na základě těch upgrade bodů se nám zvyšuje level a ten nám následně odemyká další a další kartičky.
Takže čím víc budete hrát, tím víc kartiček dostanete. A jak si můžete všimnout, těch levelů je tady milion. Tady máte neustále, ale neustále, ale neustále, ale neustále, a neustále, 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 neustále co dělat. Takže pokud vás tady tohle bude bavit, kamo, ty v životě nikdy už nebudeš potřebovat hrát žádnou jinou hru, protože tady tohle hra tě bude odměňovat za to, že hraješ a upgradeuješ si své kartičky. Čím lépe tvoje kartičky vypadají, tím vyšší máš level. Nepotřebuješ nic, jakoby enchantovat, kraftit nic. Ty kartičky ti prostě padnou. Což je strašně hezký. Toto se mi fakt neuvěřitelně líbí. Nehledě na to, že ty kartičky mají takovou progresi na sobě, oni se mění, čím vyšší mají raritu, takže se to jen tak neokouká. Pokud máte nějakou svoji oblíbenou kartičku, tak do ní můžete naházet takových bodů, že potom bude duhová svítit prostě s hvězdičkama v platinovém rámečku a bude to úplně prostě, ty to položíš na stůl a budeš prostě, kamo, tak na to kašlu, tenhle typek má platinově diamantovou rainbow kartičku. Normálně bych to vyhrál, ale všechna čest tomu týpkovi, kašlu na to. Tady jsme si vysvětlili teda nějaký způsob, jak získávat ty kartičky. A co vás bude určitě zajímat, kromě toho, jak se hra hraje, jak je na tom item shop. Víte, že velmi často řeším monetizaci samotných her. Samozřejmě máme tady nějaký shop, takže si můžeme nakoupit nějaké kartičky. Potom, co my jsme si vysvětlili to, jak to funguje, tak jsou tady například packy, že dostaneš tady tyhle ty nějaké kartičky, k tomu dostaneš ty boostry, aby si mohl upgradeovat tu konkrétní kartu, zvyšovat i kvalitu, tím pádem si zvyšovat i ten level a zároveň dát si i nějaký hezký rámeček. Jo, je to prostě něco, co reprezentuje vás jako hráče. Takže můžete si všimnout, něco málo tady je, ale vzhledem k tomu, že všechny ty měny až na goldy dostáváte ve hře, tak jako není úplně na první pohled potřeba tady cokoliv kupovat. To, co mně se neuvěřitelně líbí na Titans té hře, je ten art. Přijde mi, že si s tím fakt dali záležet a jak říkám, já nejsem žádný fanoušek Marvelu ani komiksu, já čtu anime, teda koukám na anime, mám rád. Já jsem víc do toho japonského stylu, ale actually toto dokážu ocenit. Vypadá to fakt dobře. Když se mrkneme tady na ceny těch goldů, tak samozřejmě můžete si tady koupit nějaké úplně strašně velké packy, takže jo, s nimi se asi musí počítat u karetních her, ale ve finále asi to není nic moc hroznýho. Tím, že si koupíte ty goldy, tak si potom můžete koupit takové limitovanější kartičky, které samozřejmě můžete dostat za to, že hrajete, Titans si mají ale alternativní arty. Takže pokud chcete tady prostě 8-bitovou Misty Knight, tak si koupíte tady tu kartičku a pak ji prostě narvete těma upgradeama, aby vypadala dobře. Protože ve finále Titans hraje hodně o tom, abyste vypadali té hře dobře. Vy můžete dobře hrát, ale zároveň u toho můžete i dobře vypadat. A o tom je trošku Marvel Snap. Je to věc, která se mi docela líbí, je to trošku jiný přístup ke karetní hře, než se můžete potkat s konvenčníma hrama typu Magic the Gathering, Yu-Gi-Oh! Nebo třeba Pokémoni. Je to trošku něco jiného, je to trošku jiný směr toho sbírání těch karet a celkově tomu přístupu k těm digitálním kartičkám, ale nemůžu říct, že by tady tohle bylo vysloveně špatný. Tohle je podle mě docela dobrý. Tak, dost bylo keců, já vím, že se na to těšíte. Pojďme se podívat na to, jak se hra hraje. Klikneme si tady na main a dáme play, ale než tam dáme ten play, boys, Marvel Snap má absolutní banger soundtrack a zvukový doprovod. Poslouchejte to. To je prostě skvělý, to tě rovnou prostě naladí do těch kartiček, ty prostě víš, že když prostě bojovat s těma superhrdinama, a úplně tě to napumpuje tou pozitivní energii. To je prostě vibe, to je čistý vibe a ve hře je to kamu ještě lepší. Jediná škoda je, že vám nemůžu ukázat, jak vypadá intro tady do téhle té hry. Já jsem normálně myslel ty vole, že nejdu hrát kartičky, ale že jdu zachraňovat svět. Tak to vypadá to dobře a dobře se to hraje. Pojďme na to, dáme play. Chvíličku počkáme, našlo nám to nějakého hráče a teď máme základní kolo. Bereme kartičky. Odhalí se vám první lokace. Ta lokace má k sobě přidružené kartičky, které na to můžete pokládat. Toto je moje startovní ruka, mám tady Quicksilvera. Ten vždycky začíná moje ruce, pokud ho máte v balíčku. Mám jednu manu a jeden snap. Toto je mechanika, ke které se potom vrátím, pokud na to nezapomenu.
tady nám to říká, you can't play cards here after turn 4, takže my tam musíme ty kartičky naházet, dokud na to máme čas, položíme kartičku, nemáme manu, ukončujeme kolo. Mezitím pokladá i hráč, položil taktiež Quicksilver. Máme dvě many, přišla nám další kartička, přišla Meduza, ta má speciální schopnost, že pokud ji dáme na střed, dostane plus 3 power. A z Elysium ještě jsme dostali schopnost, že všechny karty stojí o jedna méně. Tady tyhle lokace jsou random každou hru, to znamená, žádná hra není stejná. Nejsem si úplně jistý, jestli to vyhrajem, ale dejme tomu. Tak, teď bych to měl správně nějakým způsobem tady nastřelit, abych dohnal, protože on má na svém, na své lokaci sílu 8, já tam mám jenom 2. Vyhrávám tady na tenhle lokaci, protože dohromady tady mám sílu 5 a tady jsme ještě nepoložili nic, takže je to 0-0. Mám tady Punishera, tady tenhle Punisher dostane plus 1 power, tedy plus 1 tady do té síly za každou kartu, kterou tam má protihráč, takže on má 1, 2, 3, my mu tam střelíme Punishera a to se nám sečte, takže nebude mít 6, nebude mít 3, ale bude mít 6. Plus Sentinel nám tady stojí jeden, kterého když položíme, tak nám vygeneruje dalšího Sentinela do ruky, ukončujeme kolo a pěkně mu to natřem. Hráč přemýšlí, neví co má dělat, pokládá kartičky, útočí na třetí lokaci. Wolfsbane. Plus 2 power za každou ostatní kartu, kterou tady máš. Takže on by správně měl dostat plus 2 power za Starlorda, kterého tady položil. Já pokládám Punishera. Sčítám si power, Sentinel mi procne svůj efekt, že mi pošle dalšího Sentinela do ruky, který je rovnou levnější, takže já ho tam můžu položit, anebo za tři můžu zaútočit pingem z fantastické čtyřky, položit mu to tam, tím pádem to zavřu, bude tomu se překonat hodně velkým powerem a tady si budu potvrzovat své vítězství na středu. Já potřebuju minimálně dvě výhry na těch lokacích, abych potvrdil výhru svého kola. Přemýšlí. Další kartu tam položit nemůže. Takže tam jsme to uzavřeli, tam je to naše. Položil tam Abomination, ten má power 9, ale žádné speciální schopnosti. A my tady máme Gamoru, která pokud oponent hrál kartu toto kolo, dostane plus 5 power a pokud mám na stejném boardu i Starlorda, tak dostane ještě plus 1 síly. Což je docela insane, tyjo. A já bych to tady mohl fakt šikovně rozhodit, trošku na něho zatlačit přes ten White Palace, že bych mu tam hodil Hulka, hodně levnýho Hulka. A příští kolo, protože máme ještě jedno, mu tam poslal potom ještě kombo. Ale on určitě bude chtít vyhrát to středové, aby potvrdil dvě lokace. Takže já tam položím Gamoru a položím tam Starlorda, abych měl to kombo a budu spoléhat na to, že on tam položil kartu, aby mi proclo tady tenhle ten efekt. Rychle to ukončíme, dokud máme čas. Pokládá Gamoru, tam jednoznačně potvrzuje svoji přítomnost na jedné lokaci. Uvidíme, jestli tady tohle to vyhrajeme, protože tady toto jsou ještě kartičky, které já neznám. Nicméně by se měl prosnout efekt Gamory. Máme power 12. Přijde Starlord, zvýší nám power Gamory. Takže tady bychom to měli kompletně potvrdit. Máme velký power. Máme tady dokonce i karty zdarma, protože máme stále efekt toho Elysia. On tady má 14, my tady máme 0. To znamená, že my to budeme muset hodně nastřelit a zahrát to co nejlogičtějším způsobem. To znamená, že tam určitě hodíme Hulka. Hodíme tam rozhodně Misty Knighta a hodíme tam Sentinela, protože za jednu manu 3 power je prostě bomba, nemáme manu, ukončujeme kolo a myslím si, že tady bychom mohli snad i vyhrát. Čítáme, kolik máme? 17. To je hodně velký power. Iron Man doubluje svoji sílu, takže střed prohráváme. Ale levé a pravé je naše, to znamená, že jsme vyhrali na dvě pozice a kolo nebo celá hra je naše. A to je krása Marvel Snapu, ty hry jsou krátké, jsou logické, musíte u toho trošku zapojit bednu, ale je to pěkný, zvlášť když to takhle se nad tím začnete trošku zamýšlet a vymýšlet ty komba, já jsem na úplném začátku, hraju to s basic kartama, ale sami jste viděli, že ta logika u toho prostě musí být, abyste přechytračili toho svého soupeře.
Nečekal jsem, že tam položí toho Ironmana, ten tam jako udělal docela bordel, prakticky ten střed vyhrál, šel na to dobrou technikou, ale my jsme si drželi board presence na obou stranách. Dámy a pánové, toto byl Marvel Snap, já doufám, že se vám tady video líbilo, jestli ano, nezapomeňte dát like a subscribe tady chobotníci a my se uvidíme zase na dalším videu. Mějte se hezky a zdarec.